Dave Seville byl neúspěšný skladatel. Promluvme si o tvé písni, jasná. Cože? Zatím vždycky jen tvrdě narazil, ale teď už snad konečně prorazí. Kluci, je po něm. Chipmunkové nemluví. Že ne, seruj. Když budete zpívat moje písničky, můžete tu bydlet. Super. Bonton film uvede. A jedem! Jejich domovem bývala paseka. Tak jo, kluci, káva. Já miluju šťávu. Kterou udělají všude, kam přijdou. Život mi ničí mluvící chipmunkové. Tohle je Alvin. Kamikaze. Zarec, brácho. Simon. Kdo je to? Hospodyně. A Theodor. Měl jsem zlý sen. Můžu si lehnout k tobě? Jasně, ale lehni si na druhou půlku. Již letos... Chipmunkové! Předvedou světu... Kde je Alvin? Pomoc! Houchne to! Největší od vás všech dob. Alvin a Chipmunkové, brzy v kinech.